ahoj, vítáme vás v dnešním videu. Ahoj. Verča. A Jana. Tak, dneska si zahrajeme takovou hru, jmenuje se to Odezírání. Asi jste si všimli, že už mám na své sluchátka, takže já si pustím sluchátka na plný pecky. Jana mi to klidně zkontroluje, že to mám úplně na hlas, jako jo, Jana? Jo. Takže sami to asi vidíte, koukejte. Je to úplně plný, jo. A pustíme si jednu písničku. Jana mi řekne 8 slov a pak se znova vystřídáme. Takže 3, 2, 1, teď. Počkej, ještě ne. No. Cigán. Šimpanz. Cigán. Cigán. Cigáro. Cigán. Citron. Cigán. Ještě jedno. Cigán. Cikán. Jo. Rakousko. Rusko. Rakousko. Rakovník. Rakousko. Talíř. Rakousko. Rakousko. Jo. Skříň. Slepice. Skříň. Skříň. Jo. Verča. Co? Verča. Verča. Jo. Televize. Telefon. Televize. Televize. Jo. Syn. Syn. Slovo. Syn. Slon. Syn. Syn. Jo. Pipka. Pipka. Jo. Co to je za slovo? Poslední. Honza. Houby. Honza. Honza. Hrnek. Chudák Honza. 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 Chudák Honza, ty jsi z něho udělala hrníček. No, to je všechno. To je všechno. Vše? Jo. Takže, Tak, doufám. Tak já tu písničku musím dát od to. no hurá, už bylo na čase. Ježiš. No, tak. Můžu? Tak, teď jdu na řadu já. Čekaj, dá. Playboy. Playboy. Jo. Kuře. Honza. Kuřátko. Znova. Sušenka. Kuřák. Sušenka. Kunda. Sušenka. Sušenka. Jo. Omlouvám se, že jsem to neříkala na hlas. Jana. Jana. Kamion. Miminko. Kamion. Miminko. Kamion. Mimoň. Kamion. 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 Hamilton. To je kamion. Danyho. Kamion. Damiňouk. Kamion. Kamion. Damilok. Dál. Coca-Cola. Coca-Cola. Správně.
Mrazák. Pařák. Mrazák. Pražák. Mrazák. Mražák. Ne. Mrazák. Mrazák. Jo. Okno. Okno. No. Bezdomovec. Pláštěnka. Bezdomovec. Bezdomovec. Jo. Pás sebe, pávo se, Co si to dovoluješ? Tak. A to je asi z dnešního videa vše a mějte se krásně. A do komentářů si napište, co byste chtěli dál. Bye Ramazák, bye. co to je?